bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. Zdravím vás, mý milí kentáni, a vítám vás u dalšího dílu legendární hry Wolfenstein 3D. Jenom v novém kabátku, tedy u hry Wolfram. My se pustíme do třetího levelu, máme za sebou dva levely. U minulého levelu víte, že jsem se vztekal jako blázen. A je teda fakt, že jsem tam nevybral všechny poklady a nezabil všechny nepřátelé, protože upřímně nervově už jsem to nedával. Proto jsem prostě skočil do dalšího levelu. No a my uvidíme, co se bude dít. Když koukneme na nějaký achievementy, tak vidíme, že máme například achievement Ikvilnicht Sterben. To znamená přežít s 1% života, což se mi povedlo hned v prvním díle. Nemám ještě teda nový Seeker. To musím najít 3 z tajný Passage Base. 3 Secret Passage Base. To jsou nějaký tajný cesty asi, jestli tomu rozumím správně. Ale my se podíváme na to, co mám splněný. Zatím tam vidím jenom jeden achievement z 25, takže ještě se musím snažit. No. A my pojďme tedy na level 3. On se mě neuložil, koukám autosavem, takže naštěstí mám tady tenhle ten save jakoby před té brány. Takže rovnou skočíme do toho dalšího levelu. Takže jdeme do třetího levelu, dámy a pánové. Druhý strany. Nějaká ale nechtěl lehnout, hej, co? A já bych se měl zase odvyknout na to, že nehraju CSko. Tak. Ono jak mám rozjetej více sérií, tak je to celkem složitý. Tady nikdo. Dveře. Dveře. Půjdeme tam, kde byl nepřítel. OK. Oh shit. Ne! Dobře, prvně jsem zemřel, ale teď už vím, kde tam je ten první nepřítel, který mi ubral, vlastně není nic, jo. Jo, přitom jim střílím do headky a furt nic, jo. Vím, že chodí zhruba od prostřed dveří, což je fajn, že vím. Tak, ale chtělo by to fakt nějaký životy, jako. A podíváme se, že mě tady nic takhle dál, jakoby extra nehrozí. To otevřít nejde. Dobře, tak jdeme dál. Život tam je. Vypadá to na klidu. Tohle bych řekl, že ty modrý jsou asi celé, já se v tom nevyznám v těch barvičkách. Řekl bych, že to jsou celé. Takže když vlezem někam do modrý místnosti, tak bych řekl, že bych mohl být celkem v pohodě. A naopak právě mohl bych získat takhle životky. Dejte mi další kuřátko. Možná dobře, že jsem šel na to odzadu, protože pokud bych teďka potkal v nějaký cel nějakýho hejzla, co by mě chtěl zabít. No, jako tady, vole, třeba. A jsem bez života, že jo? Oh! Prdele, vole, bral mi všechny život, co jsem našel, co jsem nechtěl.
přesně věděl, že na nějakýho hajzla někde narazím. No ale tak přesně jak se... Vidíte, teď došlo na moje slova. Ještě, že jsem normálně opravdu začal odzadu, protože kdybych předtím narazil s těma pár procentama na něj, tak jsem byl v hajzlu. Tady už jsem byl, že? Může? Achievement! Sežrat 25 kuřat. Máme achievement. Že bych se dostal taky konečně zase skoro ke 100% života? No ne, ne. Kůže? Tak hele. Pokud tam nebude nepřítel, tak máme skoro 100% života. A bude tam teda kuře. Nebude. Zrada. Dobře. Výhodou je to, že máme teď nějaký život. Že máme teď nějaký život. Takže já se to teď tady uložím. Pro jistotu. A... Teď se zase zorientovat. Kudyma jsme přišli, tady nemám vybraný ještě náboje, takže mi dej. Napijem si. Tady jsme řekli, že je to zvláštní s dvěma cestama, že jo. Zdechni, hajzle, skurvená. Tady jsou nějaký trezory, teda poklady, dobrý. Co mě čeká tady dnes? Poklady. Nevím, jestli to stálo za to, že mi to ubralo opět nějaký životy, ale budíš. Tak. Jo, tady byla taková ta cesta bez nikoho. Mám pocit, že jsem to teď jenom obešel dokola. Mám fakt divný pocit, že jsem to teď obešel jenom tak jako nějak dokola. No jasně. Dobře, takže jsou tu jedny. Jsou tu druhý. Jsou tu dvoje dveře. Jaký si vybrat? Tyhle ty mají větší možnost ústupu dozadu, vyberem si tyhle. Super. Vyberem si druhý. Super. Takže jsme si pomohli oběma. Super. Kdybych šel těma druhýma býval kretén, ty vole, já jsem opravdu idiot. Čtvery dveře. OK, pohoda. Tak pojď, hejzle, vím o tobě, pojď. Přijď sem. Muziku! Vím o tobě, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Kdo jsi? Ty jsi tam stál nějak blbě, to je vzadu. Ty hajzle. Já mám jenom 8% života a nevím, co máš za zbraň, ty jsi mi nepřišel jako normální voják. A jo, je to normální. Dostal hlavu, musí bejt. No proto. Dobře, teď bychom to možná mohli projít takhle, že by se to propojovalo, to myslím si. No jasně. Ale s 8% života přežiju jak nic. Tak nepřežiju, pardon. Ahem.
Dobře, teď víme, že tady se to jenom obíhá a jediný nepřítel je tam vzadu, takže pro nás je to výhoda, protože my si to tady obejdeme. A toho blbečka dostaneme. Sice nevím, kolik ran do hlavy chce schytat, aby zdechnul. Ale povedlo se. Tak, teďka na to půjdeme opět chytře. Víme, že jsme šli tam těma dveřma a ty nám nepomohly. Takhle je dál, takže já to udělám chytře opět. Otevřu. Vidíš, na profíka, ty vole. Úplně profi maestro. Škoda toho nabíjení, jinak by to bylo opět na profíka. Tady je jeden. Ten na ně nezačal střílet pro jistotu. Tady jsou dva. Já musel, ty vole, no, posral zas. A žádný kuře tady. Dobře, a ty už dál propojený nejsou, takže jsme v háji. Škoda, že jsem to předtím neudělal víc na profika. Jeden. O jednom vím. Otázka, jestli tam byl sám. Vyzerá to, že ano. Dobře, víme, že tady se dá jít ještě někam dál. Podíváme se, aha. OK. OK. Přiznám se, že by to chtělo teď asi nějaký životy a nevím, jestli to zrovna teď ukládat. Děláme novej setif. Vím, že ten předchozí je dost životem. Takže... to se mi nelíbí. Píče, vole. Zkusíme ještě tam tu místnost naproti, co byla. Nepovedlo se. Já zkusím teďka ještě to načíst od tamto. Protože jelikož vím, jak tam jsou rozestavený. Nesmrtelný vojáček. Tak, teď chytře na tady toho. Dobrý. Povedlo se. Teď chytře na tady toho. Dobrý, povedlo se. Teď si to uložíme tady.
Povedlo se. Tak, a teď začne ta horší část. Já vím, že bych se na ně mohl vykašlat, jako to já vím, že to bych mohl. Ten druhý hlízl našel. A já ho překvapím. Je to starší hra, chápu. Tak a teď jsem říkal, jak tady. Nevím. Jeden. Tam byl jeden a v té druhé jsou snad dva. Ty to ukládám teda každou chvíli, já vím. Ale víte co, jistota je jistota. Každopádně frajeři vykylený. No, to je přesně ono. To je to, co jsem potřeboval a věděl jsem, proč jsem umíl. Jo, vidíte to. Do prčice, já upozornil na sebe. Tak teď nevím. Já jí zabil oba. To si děláš prdel. OK. Teď už se dostáváme k té těžší části. A moc mě netrefil, jako čekal jsem to, že to bude horší. OK, víme, kde máme level door. Jo, nebo nějaký dveře k nějaký místnosti, to zjistíme potom. Teď se podíváme ještě semka. Ještě vím o těch jedních dveřích, co mi zbývají, no. Akorát docházejí náboje v téhle zbraní. Tak jo, tady to máme taky vyklizený, takže já bych si to asi jako uložil klidně. V tuhle chvíli.
prdele. No, to jsem věděl, vole. Teďka to bude v háji. Pojď, utíkej. Utíkej, Carlos, utíkej. Ty vole, já nemám žádný náboje! Jo. Takže opatrně, já nemám náboje. Zkusíme se teď vykašlat na tuhle místnost. Zkoumáme tuhle. Já nemám náboje, ale no. Píče, vole, jak to mám udělat? Lékárnička aspoň, no. Jenomže... Jo, teď mám nějaký náboje. Zkusíme se to uložit takhle. Ty vole, zdechnul taky, hajzl. A byli zdechlí všichni. Tam to půjde tímhle stylem. Co mi to tady párkrát kouslo, sorry. No, konečně náboje. Kdyby to chtělo ještě nějaký životy teda, to se přiznám. Takže OK, tuhle místnost máme taky vyklenou. Kolik místností mi ještě zbývá? Já si myslím, že už moc ne. Už jenom ta jedna by měla. To je ta místnost tady. Jo. Je, on tam byl druhý. Počkej. Jo, dobrý. Náboje všechno mám. Teď jsem si myslel, že jsem si to nesejvnul.
Tak ale jdeme, už finishujeme, ale já jenom zkusím ještě jednou projít tohleto, abych to měl skoro na 100%. Líbilo by se mi to, ale pokud tam znovu zdechnu, tak na to kašlu a rovnou pokračujeme dál do dalšího levelu. Mířil jsem mimo. Úplně. A přitom by se to dalo dát jako takhle. Poslední pokus. Maximálně, ať to máme do půl hodiny. Tam je na hubě, že mi zůstalo málo života, no. Zase mi ubral, ty vole. Doufal jsem, že to dám přes hlavičky. Tak teď nevím, jestli jsem ho trefil. Netrefil! Jedno HP! Oh shit! Ne, ne, víc HP. Ještě máme 2 minuty do půl, takže ještě to zkusím. Chce to na to jít nějak trošičku líp, no. Půl hodinky, ještě 2 minuty, tak to zkusíme. Tam by to chtělo, aby mi tam ten netrefil, hajzo. Když mě netrefí ani jeden, sežeru do tohoto kuře. Hohoho. Tajný agent jako svině, vole. Teď si to sejvnu tady a uvidíme. Tohle to budou takový poslední rychlý pokusy. Ještě jednou, já jsem úplně na hovno stříhal, nevím, proč jsem to udělal takhle. Ty vole! Thank you.
Proč se mi to začalo kousat? Nestíhá ta hra zvuky? Nabrat si náboje, podívat se tady, zkontrolovat všechny věci, že nikde nic není. Teď jsem se hlavně nějak mě trošičku ztratil. Jo, tady jsou vlastně tyhle dveře. Jasně. Tahle místnost nikam nevede, jsou tam jenom tři, takže já na to seru, jdeme do finiše. Máme 31 minut za náma. Nebudu mít 100% vojáky. Ještě jednou to zkusím. No, to nejde takhle, takže prostě jdu do piče. Já vím, že říkám, že jdu do piče, ale... Tady jsou jenom pejsy. Ježiš, on je dvoždí jeden. Teď jsem málo do zdraví. Já vím, že jsem říkal, že už jdu, no ale tak víte jak, zkusím si to sejmout i tady. Ten třetí level má nejvíc sejvů za celou dobu. Nějaký jídlo někde. Jako 4 HP jenom, vole. Čtyři HP a kvůli jenom dalšímu pokladu? Vážně? Jenom kvůli tomu, že budu mít ty vole jako poklad. Sedu na to, už jdu vážně do finiše. Hold prostě nebudu mít 100% zabitých vojáků, hold prostě nebudu mít 100% poklad. Ale já už to mám plný zuby. Uáno, ještě jdu blbě, vole. Já jsem idiot, proč jsem sem lez? Ty vole. Dopředu nelez, Karle, jdeš tam do té zamčené místnosti.
Já jsem debil zase! Přitom jsou ty dveře tady, vole. Projdeme. Tady vezmeme náboje. A jdeme sem. Projdeme tady, že jo, jestli se nemýlím. A tady z toho bude bližší. A tady se dostaneme k zamčeným dveřím, tak. No to ještě jako nekončí úplně, si myslím, jo. Myslím, že teď budou takový ty poslední nepřátelé předtím, než budeme mít i k tomu, že jsme prošli jako zamčenýma. Tak každou chvíli někde bude už jako level, jo. Já budu nadávat! Tady máme další level. Já jsem to říkal, že vlastně jsme hned u další level. Tak jo. Turut. 81% nepřátel a jenom 15% pokladů? Děláte si ze mě prdel? Takže opravdu tam ta cesta vedla prostě někam k tomu ztracenému pokladu. Je to tak? Tak jo, dámy a pánové, zase u dalšího dílu, kdy budeme probádávat level číslo 4. Se na vás moc a moc těším. Mějte se krásně a čau čau kentáni.